Polsku. Jdeš to otáčat? Jo, s ní. Pojď do postavení. Já vím. Pojď si, pojď si. Pojď si, pojď si. Pojď si, pojď si. Nevidím. Co? Já jsem tam neviděl, co se tam děje. Tomu říkám, nikde pičo nevystupuj, vole. Bože, když tak někdy já vrstíval. Někdy. Když je to obrana fáze, tak to stíval. Ha, to já vezmu. Jde v paradách. Zalazená. Aha, to je stíhač. Dobře, nevadí, pojď dolů za to. Tak to bylo, nevidíme to. Dobře, dobře. Na obranu. No? Tady nevidíme to nejistě. Tady tam svítí slunko. To se nemůže stát. Pojď úplně sem, hej, sem. Kájo, pojď sem. Ještě. Letí. Tak pojď si sednu tady na lavičku za Ugarama. Pojď sem, pojď. No tak je těžké, to stačí tam malo podržit. Můžu jít z toho vědeme, vole. Díku, výborně. Budu. Jo, Luke, sem, no, mezi. Musíš ani vidět. A jak to potom chceš dát? Tak, ale oni. Tak, se to tak, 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 výborně. No, třeba ne, se to hodí na skupinu potom. Marťa, zastřed! To je! Tam! Tam jsi měl být, přesně! To se nebudeme dívat nikde. Na to je už to bude. Tak, vole, vidím, aby jsi ještě postrojil. Kájo, bacha, co vy? Výborně. Neva, podstavej! Výbor, dobrá myšlenka, je to trest. Kájo, Vítko, Kájo, Vítko, stupeno, vrátí, jak to hraje dobře, jo? Tak jde po, jde spolu, že ty úplně, sem. Na lavičku. No, radši Vítko, stupeno, jak to mezi váma neprojde. Pojď už nás, doprava, Luke, tak. Out. Domy? Co? Domy? No,
Ondra tam přibyl, už to nechcel na hřišti. Tak co? Co? Potom. A to se dá zvědat? Co? To se nás dá vrch? Nebo jak kdyby? Dej to tomu Romanovi, co myslíš? Když se to vykopne. Když se to zavrhne, že ta kamera půjde dá vrch. Dobrý čas. Pojď na střed, Luke, na střed, běž tak, výborně. Píča, škoda, Martin, pojď, Luka, hej! Hej! Víš, že dlouhý, cuhej! Ty to je furt dokola, Ondro! Nemůžou zodkopujit sami na bránu! Marťas, pojď si! No pojď, pojď, Kula! Na středu, Kula! Tam? Tady se dívám. Kaví? Luke, ztratí, hned chovej! Ne, to se tam bokem jaksi! Já s pičom jenom výmu, domrna přihrávku a ještě mu teče hra. Ještě bude se vymlouvat. To už nebude. Já ty překopil té balony, jo, budeš to pomáhat. Zavři to, Kájo. Ondro, ale pojď, pičo, já můžu být, vole. Marťa, zavři to taky. Natáhni to, Marťas, navrch! Pojď! Pojď, Ondrovi! Stoď! Ondra se zastavil. Co? No není jako, ale zastavil se, ale měl se to mají zastavit. Stíháš to, Vito? Jo. Tome! A teď to počkali. Oni tě žvou sám, tak sám, klid! Už aj, dostaneš přihrávku, ty můžeš udělat 10 metrů na vrch a radši to splatneš dozadu, proč, piča? Nechápu. Víš, Čendo! Už ji budeš dávat dopředu, už to tak. Už ale tady! Hej! Pojď ale za něho, němu! Pojď, tak, Kájo, dobře. Pojď na vrch ještě. Pojď, hoď, už sleduj, Kájo. Pojď, plná, nahoru. Proč? Dej fík a pojď, Luke. Pojď, Lukín. Na střed. No, daj, nemůžem. Hej, ale fíku, nemůžeš teď tak vystoupit. Kurva. To je, zůstaňte u sebe, nenech se vytáhnout! Pojď,
Mám chvíli? Jsi výstupná. Tak počkej, já to zkusím otočit na stavky. Já nevím. Tak to je jediné, máš, máš tam výstup. Ne. Kde, kde? Tam se na půlce bude kopat, tak to dajme tak, to je to poletí. Ne? Aha, já to zase nevidím. Vydrž. Jo, vydrž. Ruka, penalta. A, penalta. Vojku, pojď na druhé, teda zkusím natáhnout. Počkej, Vojte, nechaj mě to. Aha, tak to chci vidět, já se podívám. Náš, čem to dá? Máte tu pásku? Pásku nemáte, že? Ugarí, pozor. To to kupe čenda, to nám se dá. Od čenda. To málo kdy máme takovou šanci. Jo, pojď, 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 už to kopu. Jo! Hezky kupím ten. To se nám pomohli na druhou stranu. To musím dát na polovinu. Počkej, ale moc strát, pojď, jdeme dál, moc strát. Posun, Kajo, víc, můžeš už. Dobré, dobré. Dobré. Dobré, však tam. Dobré, stoj na test. Pravá ruka. Tak. Sám. Jdeš, Kajo. Nevidím. Dívaj se. Dobré, Otko. Dobré. Luke, Luke, nenech si taky toho do toho kraje. Dobré, kdyby to nestávají, tak je to pojde. Akorát je to tak, kdyby... Nechá, zbytej se, to otvíráme. Trošku je. Dobrý, ale. Tak už se hraje. Pojď, Luka, kdyby je. Pojďte už, hej. A už zatačaj. Pojď za něho. Dívej, je tvůj. Perfektně. Pojď! Počkej, to se naště už dvojitý. Jo, naště. No jo, naště to je to. Teď ty zbral pětě už. Kajo, Kajo, první do toho. Čendo, ty jsi jen hráče, to je kak. Čendo, hráče! Tak, prv. Tak zase dělku si to chtěl, vole. Dada! Dada! Postav to, hej! Jo, nevadí, ale Vojtěn, ale tady po těch chladnej mokrej trávě. Bude jen mokré kopačky a bude ti pak zimu. Ondro, tady bych jel, jdeš taky, jo? Nechoď tam, Vojtí, máme čas, my nemusíme ponáhlet nikam. No. Nebo fandí Boši tam? Pokaži potřebuji vydechnout, tak nechoď pro balóny. Neříkám, když bude tady třeba, ale on to pro nějaké bude. Pošetku. Marťas, ale nemůže tě předskočit! Kurva, tvůj hráč! Nebo ještě natáčáš. Natáčáno furt, Vojtí. Já myslím, že ještě jste chtěl. Čendo, blíž na střed! Ondro, ale toto je taká škoda,
tak dobře, tak tohle přepadlo. Ale nemůže tak chodit nejstavit. Ne, bránáš! Tam na půlka. Jen tak leží. Já už to hodím tady nějak. A co když se nahrájí? To ne, hej, ale... A už to. Ondro! Ondro! Ty jsi strašně v kraji! Tam nemůžeš být, buď na středu fika, to jede na jednoho! Pozor na to, dávajte kůr, rajte, zodpovědně, pojď! Matěj, šel zdi, ohýbem se, jo, teďka, pojď! Hej, hej, Šebo! Jez! Jez, běžte někoho, on tu má hráče, tak jdi, kůjka. Ondro, do těžiště, běžte na střed někdo! A tak jim pomož, ale jsi daleko! Dívej, já jsem tam dva! Sam! A my půjdeme kde do Mekáča, nebo? To vůbec neatáčá, že se hraje. Ne, nevím, to je. Tak mi to nechaj, já to budu. Jo? Pojď Matis, docvakni ho! Tome, nahoru! Pojď, pojď, tady, furt si. Dělej zpátky, pojď! Pojď na ty furt! Pojď, pojď! Jak ne, tak pojď navrch klidně, hej! Tak Ondro, ale sprintem, pojďte na vrch, nechte jeho sadu, fíku, taky, víš. No moc to jistí, ale ten balon by to nepod... To je sprint, vole. Co? Ondro a Luke, pojďte víš. Dobrá, dobrá, nasle, super, perfektní, dobře to ve. Hej, ruky ale. Hej, hej, to mezi, ale to musíš vidět. Hoši, pojď, Luky, ber balón, Ondra hraje, hej! Hoši, Ondra, Luky! Ne, dobré, dobré, sorry. Na střed, pojď na střed. Pojď to na, pojď, pravítka, pojď pro balón. Nemá, pojď, Ondra, tvůj! Dívej, tak, super! To je ono! Sen, fíku, kam jdeš? Pojďte sen, zase, tak, tak, stůjte! No ale pojď na své! Pojďte na své, Luke! Piča, neřeš kraviny a pojď na své! On se trvo jak prase, pičo. Zůstaň, Marťan! Ne, Kajo, ne! Tam může hrát, tady budeš. Radši zařvi, máte sobě, ať ho přebere. Nenechte se vytahovat z těch krajů.
Zůstaň. Ježíš. Přehrajme. Co bylo jako? To je klasika. To je nové klasiko, může vystřelit mým potom 20 šancí na to. Hlavně to urva, piča. Ale i kdyby upřelím, vole, v klidu, piča. To je, vole, to prostě, proč ráno mě řekni? Piče, vole. Ještě Karel má dva! Oši, proč? Proč se tak necháme vytáhnout? No pojď do... Hej, dostaň ti, Ondro! Mate, dojdeš! Oši, střed, střed, máte! Tam! Ondro, před něho! Fíku do každého balónu. Tak mu dej kartu, vole! Tak můžu na umělku? A pojďte hrát! Tam se chci podívat? No. Vidíš? Tak se budeš podívat, jo? Ne, ej, ani dej, jasné? Ne, ne. Tak to je jedno, jestli za 15, ale nikde jinde nechoď, jasné? Pojďte, návrh, návrh! Pojďte! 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 Je to dobře, Marta. Dobře, dobře, to je výborně. No, to mohl pískat, když jde. To mohl klidně pískat. Pojďme na svoje, na svoje! Dělej, plná! Hej, pojď, plná! Jeden, jeden, navrch! Perfektní! Já! Pojď, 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 Poši, ale moc prostoru, Tome, kde jste? Hej, Tome, tam je moc prostoru, si nemůže takto vzít balona nikdo. No tak, vole, nejde, aby měl tady 30 metrů sám. Taky, jo, fíku, nestahujte ho, když nemusíte. Udrž, výborně. Ne, dobrý balon, pojď hrej.
Offside! Hej, pojď! Ondro! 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 Ale pojď mi do hry na ten spen, jo? Dobrá myšlenka, super! Ale pojď rád! Jo, perfektně, ale to se dá až dostane. Když se hrát Petr běží, to je prostě... Dobrý, stojíme. Vyjdu, hej, nahoru, najdi kraj, dělej. Je dobrý balon. Výborně, Fiku. Přijdu, hej, posuňte, sem Luke nikde, stůj. Tak, tady buďte. Ne, Luke, ne. Tak běžte, pojď, klidu. Od toho se to tam povápně. Dobrý, stůj, hej, Tome, do těžiště běž. Nemůže to být jeden na jednoho. Luke, ne. Martine, Kajo, když tak hned nastřed, jasné? To se nemůže prostě stát. Stůj, Kájo, stůj. Kájo, stůj, tam nemusíš, dobré. Kdyby, tak, jak jsi, dobré. Když uvidíš, že půjde dlouhý, tak tam půjdeš. Ať si tam, aj tam. Dva zápasy. Ještě zítra půjdu dva zápasy. Škoda, že tam píče nejde. Přesně. Zůstane stát, Ondra na 20. Hej! Hej! Ale Ondro! Ondro! Co to? Ondro! Škoda, že tam nejde. Jdeš tam naslepo, jo? Buď tě trefí nebo ne? Mojku, posun za kusek doleva ještě, tak to zaberu na bránu. Tome, výborně! Hej, stůj, tak! Tome, pravá ruka, pojď! Ondro, stáhněte si ho! To nebude 2-2. Fiku, plná! Dobré, mezi, zůstaň! Káčko. Jenom svůj, tak. Co už půjde chcete pískat? Uši, ale zase uklidíme, jo? Zase začnete hrát normálně, jo? Je to moc rozhárané. Můžeme?
Klidu, oši, nespěchej, pojď. Druhý dotyk, fík. Tak a zůstaň, pojď, nahod, roztáhni, klidu. Žádné těžké věci, Ondro, na střed! Fajna, výborně. Tyča, škoda, pohlídej si to, vole. Ondro, to je, Luke, super, to je ono, perfektní. Pojď, pojď, jedem, pracuj, pracuj! Ne, přej, Ondro, ne! Nemůžeš jít až se mnit tam! Sám, sám! Jede! Pomož ti! Jede! Běžte, běžte! Tak tam má jedna, která nemůže nahrávat. Ale to se mi, co to učím navzadu? Tam ze zadu asi gol nedá, vole. Já nevím. Ještě, on nechce dát gol, vole. Tam mají, vole, natvrdo a buď ho to trefí, nebo ne. Zdešel to! Bacha na ten zadek. Jedna blbá ztráta. Na střed. Máme out. Jo, až bude jasný zix třeba. Ale takhle budeš, jo? Tak. Super. Aďo! Adame! To je strašně upřední tyčky, jo? Pojď jenom balon slivy. Dobře, Kajo, vrácený. Můj kus, ne, už dobré, nic. Já se posunu. To je škoda. Dejte, Ondro, jde tu kličku dřív a nevidíte, že je to ovnitř, jo? Sedle! Ne, to jsou bude tady! Si udělám metr od něho, přece hodím sudá, tak nemůžu. Může mi to vypíchnout, bo.
škoda. Dobře, dobře, pořád, dobrá práce, furt. Pojďme, hej! A já jsem mohl zarvat, já jsem to měl mít. Proč ale rychle vystupte, jo, ať se nedostane ke střele. Máte, pojď, natáhni to, pojď, pojď. Pojď, ale plná. Mějte ty druhé balóny. Pojď, to mějte loď. Pojď, ještě do polu, že se zvýší, hej. Pojď, červená, jeden borci. Pojď, hlavy. Matěj, nikdo tam nejde. Dobře, dobře, Matěj. Sám. Sám. Hej, Ondro, to je úplně zbytečné. Jo, to je k ničemu. To dej tam. Tak to překopni, polejně. Co chcete pískat, kurvo? Ty balva jdu stejně do toho souboje. Do. Ah, škoda. No a hrej, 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 pojď do hry, hej! Ondro, pojď do hry! Kdo má tady hráč? Máte všichni? Kdo má 12 nebo kdo má? Dobrá, dobrá, pojď. Zavři ho, Kájo, zavři ho. Pojď se k němu, ale. Ať se jo, Vyhora Čendovi. Ano.
To něco řeší. To je hlavně druhý, že? Klidně mohla být červená, kdyby normálně rozhodčí, kdyby má ven, kdyby byl... Ale když to blbě kopne, zase tam nikdo nejde, jo. Nikdo to nesleduje. Pojď, máte z... Pojď, máte z noha. Už ale nemáte, hej. Marťa, když nedostanu, tak pryč. Jo, stojíte tam zas. Pohlídej. Píča, buď hned nebo vůbec. Hraj, Kajo, hrajte. Dobré, dávej. A pojď navrch, navrch, navrch. Pojď, Kajo, pojď. Ještě máš čas, Luke, čas, pojď, klid. Tak. Pojď, pojď, potáň ještě. Ondro, blíž. Ondro, nastřed, tak. Hej, ale Tome, pojď se níž. Tome, pojď! Tak ale kurva, tak piče, tak opustí, piče. Chce už trošičku piče víc, tak. To je ono, běž to já. Pod sebe mu to dej. Kajo, pojď, jen chovej. Pojď, Maťa, splná! On je tvůj! Chovej, chovej. Veře, tvůj, dívej. Výborně. Dobré, červená. Dobré, nechte Kajo. Klidu, pojď, Hoši, klid, bude poločas, hej. Hoši, blíž, Ondro, blíž. Zára. Dobře, dobře. Dobře, ale pojďte tam. Už ale mě musíme dostat podklad, vole. Toto je největší škoda, vole, že dostanu podklad. No, ještě stojíme, ještě stojíme v offside, jo. Nastřed!
Marťas, tak běž nastřed za něho, za Ondru, Ondro, sem! Tome, nevystupuj do půjče! Kubo! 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 Pojď, Tome, jezdí. Dovol si tam. Hoši, to je škoda, vystřelte to z toho. A škoda, to nemá 25. Nevycházal krok. Dobře, Tome, Ondro, dobře, dál, pojď. První dotyk, no, je Matej Sajdo. Dej to tam! Hoj, dej to tam! Go! To má dva tam mám nohy. Oooo, škoda! Máte dobře vrácené. Počkej, jak jste na tom video ve středu? Co? Rozdo, máte, jak jste na tom? Můžeš nebo ne? No tak, pojď jeden. On čekal, když to řekne jeden nebo druhý. Pojďte, jeden. Ještě má slunko, ty vole, to musíme využít. Musí být karta, ale pojď, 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 jenom pojď, jeden, pojďte. Ještě pojď, Ondra, pojď, hraj ti fíku, Ondra, pojďte. A pojďme tam. 30 minut, pojďme. Ondro, ale ty máš na to času dost. Prostě odevzdáme. Nevedem, aby jsme odevzdávali. Když má dát polovaně taký balon, tak mu to nesedne. A teď to překopne, škoda. Ještě sám úplně. To je škoda. Ale pojďte zase do gazí. Začíná se to třapat. Hej, nebude to svoje, nebude!
To je nejhorší, to četovou skočí, vole, budu to tam na nohu, ať to hrazí, nebo... Jo, neměl mu to rád, když tam měl 2 metry od sebe chlapa. To je druhá věc. Takže se tam jde, tak co má? Jo, já vím, jasné, ale... Tak já to musí taky vyhodnotit, no. No, tak ale pičo. Tomu nerozumím, vole. Tak buď tam skočím, kurva, a jdu hned zpátky, ale... Musím se dát pečil, ten byl tam celý. Jsem se díval na to v reálu. Zaleze jak zima, že? Záda! Stejně musí zapsat, pojď Ondřej. Tome, pojď sem, Tome, a vem si. Co? Kdo? A co budem kopat nebo co? Tomale, zavře to z vrchu. Běž tam taky, Luke, na 20, běž. To tady špatně ty hodiny. Ojku. Později jich pušla tak o 3-4 minuty. Co?
Zastupem volal ten konstruktivní hráč. Tam! Tady to hráč bych nemohli. Máš jich závod. Tak tady jsme byli. Tam! Kaja, kaja, kaja! Dala! Je taková škoda, že to tam nedostane, vole. Jenže tady je dlouhý balón, máte to teda, dostane furt, dostane, to nezběhne. Aby mohli dát pro někovku cokoliv. On je furt stejný tempem, furt rovně, vole. To bych a já ohlí nezděl. To jich už vidno mohlo. Nazvem vole Tome. Deňo! Pojď! Pojď ale Zdeňo, pojď, hej! Pojď, přenachystej. Je tvůj, dívej, neví! Tak! Dobře, pojď! Ťukni! Super! Pojď na své, pojď Tome ještě, dělej, jdej! Ještě víc, pojďte, máte 15 minut, pojďte, hraj! Máte zůstávat, přijdej, jo? Co má dělat? Až do šiby, jak to umíš? Nejlépe levačku za ním. Uvidíš, vycítíš, že ve středu to není, tak jak tam běž. Jo, nebo když tam bude zádu, jako dva hráči, že děláme tři stopery. Pojď, Forest, jeden. Pojď, jeden do desky. Pojď,
15. Oni musí být dokud. Pojď, Rendo! Nikdo. Dobrá, tak je to 4 do 1. Toto nemůže být uhrané. Toto tam má prostě tak dorazit a dělat to musí. Učinil třetí ztráta balonu zase a zase to dobré. Voděn, no, jak už teď se to nějak vymyslí. Ne, ne, dva metry před sebe na to, že na 20 piče. Věď, Tome, za něho, pojď! Tomán! Co? A jisto! Choď hlavně do toho vata. Čekej to, že to proletí a urví to. Stran, nahor. Pojď, Romy, pojď.
Haj! Ondro, to je... Za koho? Ondro, ale taky nabídka! Jak ho mohl kopnout, když byl faul na našeho, ty vole. Hodí, kula! Pojď, Tome, dobré, pojď, jezdí ještě.
On zavří, pojď Randolfi čerstvý, pojď tam. Tak pojď, pojď Kájo, pojď. Ten kluk, ten palec, ten kluk. Teď jak to zblokoval. Ne, Romčo, tak. Romane! Určitě ne. Víčo, to jsou centry. Víš, tam jsou tam dříve! Pojď dále ven, tam a... To stačí už jenom fakt podívat jinak.